Šestka. To 3, 2, 1, teď. Já, je to tam, kámo, to stěla, brdo, ty vole. Možná. A je tam item. A teď chci, aby tam byl Sandy nebo Alfonso. 3, 2, 1, teď. Já, je to tam, je to tam. No a asi první, čím začneme, budou tady Trophy Road. Let's go! Aha, ono se to musí takhle postupně. Já už jsem hodně dlouho neodebíral Trophy Road, takže jde to docela znát. Naposledy, když jsem měl megabox za 25 000 kartů, což je, myslím si, že docela hodně dávno. OK. Megabox, 5 itemů. To těch tokenů je fakt hodně. Tak pojď megabox, pojď megabox. Pichty temu, ach jo. Ach jo, tam musí být legenda. Že by? Ne. Takhle málo koní. Hej, jdeme. Zase pichty temu, ach jo. Ale máme tady 16 big boxů, pokud jsem to dobře spočítal před videem, a 17 big boxů. 16 megaboxů a 17 big boxů, ano. Tak, megabox za 30k. Nic. To je trochu málo. Ne? Ok, dáme to třeba... Dáme si to třeba na služě. Dáme si že? Tady. A megabox. Zase 5 itemů, ach jo. Ach jo. Bože můj. Megabox. Zase 5 itemů. Oh. No, já se jdu podívat zase na šance, protože já fakt nechápu, já už chci legendu. Ta šance je tak obrovská a ona mi prostě nepadne legenda. What? Já už tomu nemůžu ani uvěřit, že skoro šance na legendu je pomalu stejně velká jako na míteku. Je tam šestka, tak teď chci toho Sandyho. Let's go, jdeme na to. 3, 2, 1. Ne, ale je to Star Power na Fanga. Je to asi moje první. Myslím si, že ano. Jdeme na další big box. Megabox za 34k. Pět item, jak jinak, jo? Jak jinak. Big box. A megabox za 35k tropy, let's go. Zase pět, no. Ach jo. Pokračujeme dál. Jo, tady jsou starpointy. Já to dám na to. Pojď šestka, pětka. Já to fakt nechápu. Ale šance na legendu je tak velká a ona mi fakt nic nepadne. Tak teď chci, aby tam byla sedmička. Pětka, nic. Kámo, pojď, to dáme. Ale pak máme ještě Bravo Pass. A je tam i ten něco tam je. A pojď legenda. 3, 2, 1, teď. Zajímavý. Let's go, jdeme. Item. Item tam, kež by tam byl item, no. Big box. Megabox za 40k, tak pojď. Pětka. Oh, dej big box. Yes. Zase pětka, jak jinak. No toto fakt už není možné, toto. Toto fakt už není možné, ta šance je tak velká, ona se
Ona se neustále zvyšuje. A ono furt nic. Sraný ten supersel. Já si tady takhle vezmu coiny všechny. Jo, a máme tady hned pinpack, takže poměrně pěkný pinpack. Jdeme na travel box. Jestli padne z Battle Boxu legenda, tak uvidíte to štěstí. Hop, pojď. Není. Nikde není legenda. Máme to na netu třeba, že to úplně je. Já chci legendu. Já už nechci nic víc než legendu, nebo Alphonse. 14 jenom. Tak jo. OK, let's go. Battle Box, legenda, Sandy, pojď. Nic. Pojď. Ne. OK. Další. Takže jdeme Big Box. Kámo, furt nic, tyjo, furt nic. Už by to jako chtěla legendu docela. Už by to chtěla legendu. Počkej, tři itemy, what? Počkej, jak jako tři itemy? Počkej, ty děláme útok. Zmacený, co mám megabox. Úplně zmatený. OK, a máme tady ještě Big Boxy a furt dokola. Jeby? Ne. Já se tady můžu otvírat tak chci a prostě vůbec nic mi nepadne, vůbec nic. Vůbec nic. Pojď. Bože můj, to je hrozný. Pojď. Padni. Sandy, padni. Bože, tam už musí být taková šance na tu legendu, to je... Ona se dne, ona se... Není to zase Sandy a je tam Star Power na Lua. Oh, já jsem se tak těšil. Já už se tak těšil. Tam musí někde být ten Sandy. Go! Možná? A je tam item! A teď chci, aby tam byl Sandy nebo Alfonso. 3, 2, 1. To musím uklidnit, tam to musím mě plenerní. Teď! Jo! Je to tam! Je to tam! Máme Sandyho Vane legendu! Je to tam! Je to tam! Yes! Kámo, Vane legendu, yes! Máme jo! Jo! Všichni povinně like na tohle video, protože máme Sandyho! Mám poslední legendu! Je to tam, kámo, je to tam, ty vole! Já mám úplně vyřvaný hlasivky. Oh, já teď dostanu z toho infarkt, z toho Supercellu. Mám střih a já si ho teda úplně Sandyho vymaxuju. Takže po krátkém střihu ho tady mám namaxovanýho, ale gíry, gadgety a star power si kupovat nebudu. Uvidím, co mi teďkon padne ještě tady ve zbylým Bravel Passu. Já mám úplně zničený hlasivky. Takže kdyby mi padl Alphonse, tak já nevím, já fakt jako tady zemřu normálně.
Je mi tady pat Alfonso ještě do toho, jako poslední brawler. A teď už tady máme jenom megaboxy. Takže jdeme na první megabox v Brawl Pass. Šestka! Teď jestli mi tam padne Alfons, tak já fakt... Oni mi chtějí zabít vás. Já, je to tam, kámo, to stila, brdo, ty vole. Oni mi normálně chtějí zničit hlasivky Supercell. Kámo, to si děláte srandu. Třikrát jsem si koupil skin, který stál asi 39 gemů, jinak si šetřím na Brawl Pass. A já jsem prostě jako free-to-play hráč získal všechny brawlery. Všechny brawlery. No to znamená, že budu hned v lokálu, já to teď budu maxovat po videu, takže budu určitě v top 200 a úplně na pohodu. Ok. Kámo, to si děláte sem. Ok, no takže já udělám další střih a vymaxuju si Alfonze. Ok, takže já jsem tady opět zpátky a postřihl samozřejmě a vyházel jsem si všechny powerpointy, všechny clubcoiny, mám asi už jenom 50 clubcoinů, já jsem měl asi 3,5 tisíce nebo co a prostě už nemám nic. Jdeme dokončit opening, už mi nemá co padnout, já jsem úplně zničený, mé hlasivky umíraly. Teď už mi nemá co padnout, takže teď tam budou už jenom powerpointy. Ale ještě tady máme skin, který si na konci videa otevřu a pak pinpacky. Na ty jsem ještě mega těším. Je takhle otevřu rychle. Kynel. A padnou si nic. Což je takový smutný, ale... Jo, teda já jsem úplně ty vole, jakože brawler. No, ale jinak Star Power gadgety můžu. Na to jsem zapomněl, let's go, takže teď mě zajímá, jaká to bude gadgeta nebo Star Power. Frank, Rosa. Okej. Okay. Jo, taky tady máme piny a spray na booste, na Bustra. Okej, okay, takže já teda asi začnu tím skinem. Wow, ale tak ten je takový velmi zajímavý. Tady špan na penny, uvidím. Tady máme spray, tady máme na Bustra. Ještě dokonce megabox. A tady... Takovýhle nádherný pen. Zase spray. Jo, vyčte, a já tak tady mám ještě poslední, co jsem přehlíd. Kde je Alfons? Tady máme Alfonza. Kdo tady rychle pootevírám? No a... Já se mimořádně rozloučím takhle tady u šancí.